základní škole Radostné se snažíme pracovat s prostorem a snažíme se, aby veškeré metodiky měly také vhodné prostředí. Jsme velice rádi, že se nám podařilo zde ve Zdicích najít zázemí od města, které vyhovují potřebám školy a snažíme se každým rokem tyto prostory zvelebovat a dostat do takového stavu, aby vyhovovaly všem technikám a metodám, které u nás používáme. V letošním roce se nám například podařilo vytvořit velice pěknou novou učebnu pro přírodní vědy a v souvislosti se veškerými technikami, které tady používáme, i s vysoce efektivním učením, které zmiňovala kolegyně v jiném medailonku, který je také k dispozici na našich webových stránkách, tak z nich vyplývá, že práce s prostředím je velice důležitá. A tak stejně jako se zaměřujeme na techniky a metodiky práce s dětmi a dlouhodobé vzdělávání našich pedagogů, tak se snažíme i o zlepšování a zkvalitňování prostor, tak aby nasedaly právě těm potřebám, které tyhle metodiky a technologie vyžadují. Takže se neomezujeme pouze na prostor školy, ale snažíme se například docházet i do blízkého okolí a spolupracujeme i s farní charitou a chodíme vlastně na farní zahradu, která je poblíž školy. Snažíme se nějakým způsobem neustále podporovat rozvoj komunity. Jsme velmi rádi za to, že se to rok od roku daří líp a líp a doufáme, že i práce na tom prostředí a smysluplnost toho, co tady děláme, se propojí v tom, že děti odtud budou odcházet spokojené, inspirované, motivované a doufejme, že posílené o nějakou zkušenost, která pro ně bude dlouhodobě celoživotně významná.